To byl fakt jako jeden z nejsilnějších borců, se kterým jsem se prostě setkal. No a tam jsem měl takový ten kritický moment, prostě, že mě tam fakt škrtil. Tady do těch škrcení už jsem se dostal fakt hodněkrát. V těch krizových momentech začnu ještě víc dělat blbosti třeba občas, tak bylo to prostě fakt sledovaný zápas, jo, i celosvětově. Začíná tvá cesta za titulem Rizinu v tvé váze. V roce 2018 a 2019 si stihl 3 zápasy v Rizinu. Pojďme se tedy podívat do poloviny roku 2018, kdy si nastoupil proti Brazilci Bruno Capelosa, který dle Sherdogu po vašem zápase už žádný další neměl. Co tenhle zápas? Vzpomeneš si tam na nějaký věc? Tam byl nějaký úder, kde si šel docela do kolen, jestli si to vybavíš. Tam mě chytil takovou jednou tečkou, kterou prostě tam vyhodil tak z ničeho a ta mě tam trošku chytla, že jsem si tam trošku zabruslil, ale mně se právě vždycky přepne do módu, když prostě dostávám, tak dostanu tu krev, tu větší agresi a toho soupeře prostě mám pak o to větší důvod prostě fakt sundat a vypnout a jdu do toho prostě s větší vervou, no. No, on tam totiž vlastně potom pod tíhou těch úderů doslova vylez z toho ringu, že jo? No, tak nějak, no. Až úplně se tak jako odplazil, že už měl dost, takže to se ti asi povedlo. Pak je tady zápas s Američanem Jake Heun, nevím přesně ta výslovnost. A tam bylo z začátku takový oťukávání, pak tam byla taková hezká otočka jeho, že tam bylo i vidět, že s ním interaktuješ, jestli si vzpomeneš, že jako dobrý, že tam nějak vystartoval takovým úplně podivným úderem z otočky. Jo, on se tam snažil o všelijaký takový komba a jako zajímavý údery, ale nemá to ovládnutý prostě, šlo z něj cítit prostě, že se motá, že jsem prostě motal a ty techniky tam prostě házal, jakože umí hezky rukama to tam vyhodit, jo, ale to tělo, ty nohy prostě nesouzní s tím, nohy dělají něco jiného, vršek dělá něco jiného, jo, takže to neměl úplně najetý a proto jsem prostě šel docela dobře číst, musím říct, no. Takže tak. Tam právě si mu pak dal asi, myslím, že krásnou zadní, šel k zemi a tam si právě vyzkoušel ty kolena na tu hlavu, co se v tom Rizinu může. A pak ještě takovou tu penaltu vlastně až do... Co málo penaltu, myslím, jsem tam kopl trošku, ale to se nepovedlo. Já si myslím, že jsem ho tam nějak jako mlátil, on byl nahulený a nakonec to rozhodčí kvůli tomu ukončil, jo. Je to tak. A tvůj rok od 2018 ukončuješ na Rizinu 14 s Američanem Brandon Halsey. Ten byl docela veliký i jako stavbou těla, jestli si vzpomínám dobře. Jo. Překvapilo tě to, nebo si ho měl už jako načtenýho a věděl? Já jsem viděl, že jako vypadá silně, ale až tak jako silnej, že bude. To byl fakt jako jeden z nejsilnějších borců, se kterým jsem se prostě setkal. Vůbec v tom MMA a to jsem spároval i s Ilirem prostě. No, mně přišel podobně stavbou těla jak ten Ilir Latifi, tak jako zápasník. Ale teda ten měl fakt jako super sílu měl, ale jenom zlomek toho kola, jo. Že on fakt tu veškerou sílu, kterou vládl, tak ji použil prostě hnedka ze startu, úplně naplno, sice se mu tam podařilo mě vzít na zem, na což jsem si prostě nedal zas takový pozor. No a tam jsem měl takový ten kritický moment, prostě, že mě tam fakt škrtil, jako, a bylo to už chvílema nepříjemný. No to už vypadalo v televizi vlastně, že spíš. No, bylo to chvílema. A vypadalo, že i rozhodčí trošku vlastně na tebe šahá, jestli žiješ, že jo? Kontroloval mě, no a já jsem tak nějak jako, že byl jsem ve svém světě a snažil jsem se to najít ty mezery na dechání anebo omezit prostě přísun toho kyslíku aspoň na chviličku, než budu moct zapnout obranu naplno. No. On tě tam ještě nějakým loktem i otevřel. Co se ti honí v hlavě, nebo ovlivňuje to vůbec něco, když jako ucítíš krev v oku nebo na tom obličeji, že jako jo, já si tak uvědomím si to, že tam mám někde kat prostě a že musím dávat bacha, protože někteří rozhodčí rádi ukončují tady za tohleto, že už je to jako moc. No a ten manévr, když si utíkal z toho škrcení, tam to bylo takový, jak si spojil ty ruce nad ním a vlastně si se tak jako už v té poslední chvíli vytáhl. No. Ale začala tleskat, to celkem ocenili ten manévr. Tam nějak dokážeš popsat tu situaci, nebo jako co byl ten rozhodující moment, že on už jako povolil, nebo ty si naopak to udělal správně? Já jsem
ze začátku cítil fakt, že to se to snaží utáhnout strašnou silou a věděl jsem, že to prostě tu sílu nemůže generovat prostě celou dobu, jo. Protože on to fakt se mě snažil úplně urvat hlavu. Takže a já jsem to prostě, jenom jsem tam, našel jsem si prostě nějaký místo, protože já fakt tady v tady do těch škrcení už jsem se dostal fakt hodněkrát, tak si tam umím najít místo, kde jako dokážu dýchat a postavit to hlavu a ty tepny tak, aby mě to úplně nezacpal. No a pak jsem si tam udělal místo tou rukou, párkrát jsem si to podcukl, potáhl, věděl jsem, že to prostě přežiju, nebo že to prostě zvládám. No a pak už jsem si tam jenom trošku vykroutil tu hlavu a už bylo jasný, že už se z toho dostanu a borec už to cítil taky, tak už to povolil to sevření. Já jsem hnedka ho obejmul těma rukama vlastně a už jsem to převracel. No. On tam pak celkem začal skákat z ringu. V podstatě jednou minimálně určitě úplně samovolně, tam pak i upadl, že tam trošku, nebo nevím, jestli simuloval, ale spadl vlastně na záda, že takže tam byla jakási pauza. Jak ty to cítíš? Myslíš, že jsi fakt chtěl odpočinout, anebo že to tak bylo? Cítím, že jsi chtěl odpočinout, jo. Tam bylo pak druhý škrcení, že jo, kdy ti dával ty pecky a ty ses mu tak jako smál a vlastně jsi mu skoro i s ním povídal, že ti to nic nedělá. No jasný, no. A až než nasadil to škrcení, to bylo asi taky celkem něco, co ti potom dalo do té další kariéry, jakože asi to není úplně cesta, ne? No, je to tak, no. To jsem dostal hodně políčenou trenéru, že byl jsem prostě ještě jak to mám říct? Nevyspělý. Taky nevysrálej, no, tady v tomhletom, protože prostě když víte, nebo když si člověk fakt plně uvědomuje, co všechno pro to dělá, opravdu to myslí vážně, tak takovouhle věc prostě jen tak neudělá, no, ale ta moje, prostě taková ta šílená stránka moje, kdy fakt jako v těch krízových momentech začnu ještě víc dělat blbosti třeba občas, tak to jsem musel prostě, no, pak si to uvědomit a dělat s tím něco, no, protože mě to málem stálo fakt jako ten zápas, no. No, tak po necelých 7 minutách jsem mu zasadil docela dost přesných úderů potom, že ho pod ním, jak on vlastně, jak se byl za ním. Tam si pamatuju, že schytal fakt pěkný údery, některý. A byli přímý, jakože šli pod tou rukou, tam minimálně jeden tam šel fakt jako tak dobře, že vím, že jsem cítil, když tam přistál, tak prostě v tom poklesl, no. Že poklesl prostě tělem a že fakt je úplně, že je nahulený, nakouřený. Je tu rok 2019, což už vlastně není tak dávno. A Rizin 15 a podle všeho asi tvůj nejdůležitější zápas v té dosavadní kariéry. Za prvé odveta za poslední porážku, která jako byla docela před dlouhou dobou. A s Lavalem a historicky vlastně první boj o pás Rizinu v tvý váhové kategorii, což je taky takový zajímavý historický okamžik, že vlastně do té doby tam nikdy nic takového neměli. No tak co příprava na ten zápas? Byla stejná, jiná, nebo něco se změnilo, nebo furt v té době jsem se připravoval v tom švédském All Stars gymu, tak tam jsem se připravoval většinu času. Pak jsem myslím, kvůli zranění, jednomu zranění, žeber, myslím, jsem tam trošku puškýkem, mě tam jeden borec nalomil žebro, tak jsem musel mít chvilku trošku jako pauzičku, nebo pauzu, lehčí režim a no potom jsem to už dotrénoval tady, že už jsem nejezdil jsem už nikam, věřil jsem prostě sobě a věřil jsem prostě ve svých schopnosti a už jsem jenom to tady dojel s trenérama naplno, jak silovku, dynamiku, sparingy, oči, prostě lapy, všechno tady. Se to doladilo a jelo se do boje. Co to Japonsko? Jak to tam máš, nebo jenom jako nějaký lehký průlet? Tím jako, že přijedeš a teď se dějou asi nějaký věci, tak jaký to jsou jenom ty nějaký zásadní momenty toho pobytu? Zásadní momenty, tak tam jsou vždycky takový víc momentů, vážení určitě, media day, kdy se vlastně potkáváš s těma lidma, kteří se tě ptají na ty zásadní otázky kolem toho zápasu, který byl jako hodně očekávaný. Bylo to prostě fakt sledovaný zápas, jo, i celosvětově, že i v Americe probíraný hodně, ale já jsem tady v těchto věcech, nebo přímo v tomhle zápase jsem si jako fakt věřil, prostě věděl jsem, že ho natrénovaný
A viděl jsem prostě, že tam jdu předvíst, ne, že nemám co ztratit, ale že prostě jdu tam zazářit prostě. A to jsem prostě šel udělat, no. Sice ten zápas úplně neprobíhal přesně podle mých představ, že jsem se fakt držel hodně zpátky v tom zápase, ale vítězství. Je to pravda, že jsi vůbec poprvé zažil hymnu před zápasem, nebo už se to někdy předtím stalo? Poprvé už jsem to zažil jednou. No vlastně poprvé na finále, vlastně na finále s tím Lavalem, v tom našem prvním souboji jsem vlastně zažil na té pyramidě, tak nám hráli hymnu na finále a teďkom vlastně i při tom tituláku. No. Měl jsi pocit, že se unavil, protože to vlastně byla tříkolová bitva, že jo? No šlapal jsem do něj, i tou soustředěností prostě jsem mu nedal pokoj a šlo na něm potom vidět, že už mu to nechutná, i ty rány, všechno prostě už je utahaný, je prostě nahulený a tak jsem ho tak nějak ubil prostě, no. Udolal, jakože i když sám jsem fakt už cítil, že už nemůžu a to, ale šlo se naplno. No a tam potom, jak on padal na tu zem, tak rozhodčí to celkem rychle ukončil, nepřišlo ti? No, ani ne, já jsem viděl, že fakt, že kdybych tam na něho naběhl ještě, tak to už... Já jak vidím někoho, že už ho dostávám a udržuju prostě toho ducha, drcení prostě toho soupeře, tak prostě pak zapnu ještě všechny motory. Nitro. Všechny motory a už se soustředím fakt jako na KO, prostě na to zabití prostě, dobití, no. Titul byl doma a teď vlastně nastaly ještě 2 zápasy v Rizinu. Rizin 19 Maldonado. Celý zápas je v podstatě nějakým způsobem rozebraný na YouTube, takže to lidi můžou vidět, co si k tomu říkal. Máš na to nějakou třeba reakci s odstupem času? Zápas byl prostě dobře zvládnutý a tam myslím si, že Maldonado to trošku nezvládl víc. Jako, myslím si, že v hlavě to nezvládl Maldonado, protože prostě to šlo z jeho postoje, to šlo cítit. Mm-hmm. Potom, co se mu tam prostě vlastně přišel ten jeden úder, dal jsem mu tam přední úder jeden a pak prostě fakt jsem viděl, že mu to hodně nechutná prostě a že fakt nechce už dostat další, no. Poslední zápas v Rizinu, Rizin 20 na Silvestra 2019, tvoje taková rozlučka, obhajoba pásu s Dolovejem. Dost lidí se ptalo na to, proč ti dávali špatný pás. Dokážeš to nějak vysvětlit? Zapomněl jsem si tam sebou přivízt ten svůj, protože se prý pásy v Rizinu nedělají nový, ale předávají se. Jasně, putovní. Putovní, tak. A já jsem vlastně zapomněl jsem vzít tady odsaď. S tím jsem nepočítal, tak jsem nevzal vlastně odsaď ten svůj light heavyweight pás vlastně. Takže proto jsem tam dostal jinačí, no. On ti hodně kopal ty low kicky. A vypadalo to jako, že tě to už jako štve. Už mě to stalo. A že to nedokážeš moc jako přepnout, nebo to byla jenom taková domněnka? Já jsem věděl, že tam prostě po té noze půjde víckrát. Ty první 2, já jsem na to chtěl jsem na to hnedka reagovat, ale než jsem se k tomu přiměl, tak už tam byly 2. A pak tam přišli už další ještě. Ne, já nevím, kolik jich tam nakopal. Ale pár jich bylo. A viděl jsem, že tam prostě kopat bude, tak jsem prostě na tu nohu tam nechával trošku otevřenou, že mu ten low kick buď zachytím, využiju prostě ty iniciativy v tom kopu jeho, anebo prostě to nějak načapám ho nějakým způsobem. No jednou se mi ho tam podařilo zachytit na tu nohu, ale pak už je tam myslím moc nekopal, no. Ale začínalo to být, už mě to začínalo štvát, no. Pak přišel zadní zvedák a přední hák a Američan se celkem proletěl. To tě překvapilo, nebo to tak vypadalo, že letí až dost rychle a daleko? ten hák byl nečekaný. Nečekaný jak pro něho, tak i pro mě, no. Prostě jsem tam vyhodil kombinaci, ani jsem nevěděl jak. Nebo tak nějak, když se k tomu člověku začnu dostávat blíž a vidím ten rytmus toho jeho těla, toho soupeře, tak je to tam samo prostě začne vyhazovat tady tyhle ty možnosti, který vlastně tak nějak mám najetý.
tyhle ty věci, zvedák, hák, tak jsme i s trenérem vlastně projížděli tady ty základní údery i před tímhletím konkrétním zápasem. No. Jsme to projížděli všechno a pak už to, když to necháš samotný tvořit, tak to prostě z toho vyleze, co je potřeba. No. Že to tam šlo krásně do pohybu, ten zvedák šel ze spodu nahoru, jo, tím jsem se k němu dost krásně přiblížil a ten hák prostě to zavřel, ten pohyb. A kdyby prostě bylo ještě potřeba, tak tam třeba pošlu ještě něco, ale už nebylo potřeba. Nebylo potřeba, bylo po všem a titul zůstal doma. Tak, vítězství.